Český romantismus Karel Hinek Mácha 1810 až 1836 Narozen v Praze, vystudoval práva na Karlově univerzitě, navštěvoval přednášky na filosofické fakultě, učil ho Jungmann, podporoval ho v psaní, ochotnický herec. Miloval divadlo, rád cestoval po Čechách a nejen po Čechách, došel pěšky až do Itálie, kreslil tajemná místa jako zříceniny hradů a měl rád hudbu. V divadle poznal svoji první lásku, Márinku Stichovou, vyšlo z toho dílo, báseň Márince, skutečnou ženou jeho života byla Eleonora Lorí Šomková, nebyl to šťastný vztah. Hádali se, Lorí se nechtěla naučit česky, mácha na ní žárlil a porodila mu syna Ludvíka, který zemřel v prvním roce na psotník. Mácha zemřel v Litoměřicích, kde vykonával právnickou praxi, pomáhal hasit stodolu, nachladl a dostal zápal plic, možná cholera z kontaminované vody posléze zemřel. Pochován původně v Litoměřicích, jeho tělo tam bylo uloženo až do roku 1939, kdy bylo slavnostně převezeno do Prahy jako demonstrace proti nacismu, krvavě rozehnána gestapem. Jeho literární dílo se nejvíce blíží evropskému standardu romantismu, zakladatel moderní české poezie. Z Máchova díla se toho mnoho nedochovalo, pouze zlomky, fragmenty, nedokončená díla. Cikáni Napsal v roce 1835, kniha neprošla cenzurou a poprvé kompletně vyšla až 1857, román, podobný příběh jako v máji. Obrazy ze života mého 1834 Dochovány prozy Márinka a Večer na bezdězu Kat Původně zamýšlená tetralogie čtyři díly Vyšehrad, Valdek, Karluftein. Křivoklád 1834, Jediná dokončená část zamýšleného románového cyklu vypráví o věznění krále Václava IV. Na jeho vlastním hradě Křivoklátě jediného společníka mu dělá kat. Maj. 1836, liricko-epická skladba, čtyři zpěvy a dvě intermeza. Inspirace skutečným příběhem poslední brutální popravou na našem území skutečné prostředí je okolí Máchova jezera, krajina Kolendoks. Vilém Jarmila Hinek, loupežník Vilém, zabije svého otce, který svedl jeho milou Jarmilu, nevěděl, že je to jeho otec, opustil je, když byl Vilém dítě. Vilém je odsouzen k smrti a popraven, Jarmila páchá sebevraždu skokem do jezera. Na místo po letech přichází poutník Hinek, je mu všech příběhů líto. Mácha o tomto díle mluvil jako o oslavě májové přírody, ale tak lehké to nebude. Deprese, skepse, smrt, Vilémova poprava, jeho spověď. Nádherný jazyk, bohatá metaforika, barvy, kontrasty, oxymorony, spojení slov, které nedávají smysl. Maj ve své době nebyl přijat, na jeho obranu se postavil Karel Sabina, proti byl Josef Kajetán Tyl, Máchu viděl jen jako napodobitele Byrona, nebyl podle něj vlastenecký. Máchu v odkaz ocenila generace májovců Jan Neruda a další. Mácha si psal deníky, psal je šifrou, vypovídají o jeho soukromém životě, vztahu s Lorí i fyzickém rozšifroval je Jakub Arbes. Karel Jaromír Erben, 1811 až 1870 Historik, právník, novinář, archivář, překladatel, sběratel ústní lidové slovesnosti. Studoval na gymnáziu v Hradci Králové a v Praze, vystudoval práva a filozofickou fakultu, praktikant u soudu v Praze, zvolen za archiváře hlavního města Prahy. Dvakrát ženatý během svého života se musel vypořádat se smrtí několika svých dětí. Zběratel lidové poezie ve stylu bratří Grimmů, drastické motivy, špatné konce. České pohádky Pohádky jsou pouze z Čech, Zlatovláska, Pták, Ohnivák a další. Erben se nevyhýbal drastickým prvkům, na rozdíl od boženy Němcové, která pohádky upravovala. Prostonárodní české písně a říkadla pět dílů. Písně národní v Čechách 500 písní. Kytice z pověstí národních 1853. 12 balad druhá vydání 1861. 13 balad přibyla Lilie. Balada je báseň s pochmurným dějem a špatným koncem. Motivy viny a neuměrného trestu, smrt, mezilidské vztahy, mateřská láska je nejvíce ceněna, člověk je bezmocný proti silám přírody a proti bohu, hlavní roli hrají ženy, časoprostor neurčený, symbolický, čas cyklický, balady zrcadlově řazeny, nadpřirozené postavy, vychází z českého folkloru, hrdinové obyčejní lidé. Erben se s nimi nestotožňuje, víra v boha, náboženské motivy. Kytice nese znaky romantismu, inspirace folklorem, pověstmi, lidovou tvorbou, nadpřirozené postavy, víra v osud, ale také realismu, hrdina je obyčejný člověk z davu, venkovské prostředí. Josef Kajetán Tyl 1808 až 1856 Vystudoval gymnázium v Hradci Králové, učil Hováclav Klement Kliment Klicpera, člen kočovného divadla a novinář, založil časopis Květy. Vydával časopis Vlastimil, spolu s Máchou založil kajetánské divadlo, hrálo čtyři roky, spíše pro vzdělanější publikum, poslanec řížského sněmu, neustálé dluhy, zemřel v bídě, miláček národa, v podstatě vytvořil české drama. Měl sedm dětí se sestrou své ženy, zemřel v bídě v Plzni. Dramata Fidlovačka a neb žádný hněv a žádná rvačka 1834 premiéra ve Stavovském divadle. Poprvé zde zazněla píseň Kde domov můj. Strakonický dudák a nebhody divých žen 1847 Dudák Švanda odchází do ciziny za větším výdělkem, ale poté si uvědomuje, co pro něj znamená domov a vrací se zpět, český člověk by měl pracovat doma pro svou zem. Paličova dcera 1847 Otec žář dcera bere jeho vinu na sebe. Paní Mariánka, matka Pluku, 1845 Jiříkovo vidění 1849 Napsal také řadu historických dramat, například Jan Hus, krvavý soud a nepkutnohorští havíři, Žižka Strocnova Prozy, Dekret kutnohorský 1841 Historická novela o boji Čechů s cizinci o vliv na Pražské univerzitě Poslední Čech 1844 Neúspěšný román o odnárodněné šlechtě Karel Havlíček Borovský knihu ostře kritizoval, vyčítal Tylovi povrchní a nikam nevedoucí vlastenectví. Rozervanec 1840. Novelá kritika Karla Hinka Máchy. Odsouzení romantických životních postojů. Karel Sabina 1813 až 1877. Označován jako zráce národa kamarád Karla Hinka Máchy, výrazná postava, chtěl svobodu Čech, vězněn za svoje názory, svrnutí rakouského absolutismu, aféra donášení a odposlouchávání. Po prozrazení jeho dlouhodobé udavačské činnosti byl odsuzován, zavržen, nenáviděn, zemřel osamocen a v bídě jeho náhrobek byl neoznačen. Hrobník 1837 Novelá život hrobníka Nenaplněná láska Básně 1841. Sbírka básní v máchovském duchu Oživené hroby 1870. Román vzpomínky na vězení autobiografické prvky. Psal také Libreta k operám text k opeře Prodaná nevěsta, braniboři v Čechách a tak dále. Josef Václav Frič 1829 až 1890 básník a revolucionář byl nucen žít v emigraci. Autor epické básně o nemrtvém Upír 1849 Stavil a redigoval, čili upravil texty určené ke zveřejnění almanach mladých básníků a prozaiků. Neola 1855 Václav Bolemír Nebeský 1818 až 1882 Vásník, literární historik a publicista byl přítelem a milencem Boženy Němcové. Protichůdci 1844. Vásnická povídka, návaznost na máchu v Máj, romantické rysy, pokus o překlenutí romantického rozporu mezi snem a skutečností. Václav Kliment Klitspera 1792 až 1859. Jeho komedie jsou dodnes živé. Divotvorný klobouk 1817 Hadrián z Říme se u 1821 Rohovín čtverohý 1821 Božena Němcová 1820 až 1862 Její dílo bývá řazeno k pozdnímu romantismu nebo ranému realismu, stojí na rozhraní těchto dvou směrů, propojuje prvky romantismu a realismu.